Vítám vás u nového speciálního videa. Dnes bych vám rád představil novou edici disku od Latitude 64 Royal Line. Prvním diskem je Royal Rive. Jedná se o velmi dlouhý a stabilní driver s čísly 13, 5, 0, 3,5. Druhý disk je Royal Grace. Čísla má 11, 6, minus 1, 2. Je to tedy pomalejší, nestabilní driver, který si najde využití úplně u každého. Další disk je Royal Trust. Z čísel 5502 vyplývá, že se jedná o lehce stabilní midrange. Posledním diskem je Royal Fate. Jedná se o patter s čísly 2301. Díky jeho materiálu a tvaru perfektně sedne do ruky. U backendového hodu Rivem, kde ho vypustím přibližně rovně, se můžete všimnout, že mi udělá mírné esíčko a na konci se s jistotou vrátí zpátky vlevo. Prakticky úplně stejně se mi chová i u hodu forehandem. Grace je pro mě nestabilní, proto ho musím vyhodit ve slušném hyzeru, ale díky tomu se dostane opravdu daleko. Na to, jak je Grace nestabilní, tak úplně v pohodě snese i forehand. Pro mě je Trust neutrální midrange. Když ho vyhodím rovně, jako tady na videu, tak mi udělá mírné esíčko. Pokud ho vyhodím v hyzeru, udrží si hyzer po celou dobu letu. Fade se mi hodně dobře drží, používám ho na patování i příhozy. Jelikož je i relativně stabilní, nemusím se ho bát použít i ve větru.